je nejlepším agentem, rafinovaně maskovaný, a taky proslulým svůdcem. To je fešák. Jeho důležitou misi, vy čtyřici, posíláme zásadně jenom do pasti, ovšem neustále komplikuje, prosím vás, ne, zmatený pan účetní. A co ty mikrofony? Rušička. Konec agenta V4C prostřednictvím psa pana Fousky. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.